Zveme vás do Brna na festival ohňostrojů Starobrno Ignis Brunensis. Festival se uskuteční od 26. května do 24. června 2017 na tradičních místech Brna. Připraveno je celkem 7 večerů s ohňostroji, na kterých se vám představí vítězové ohňových klání z celého světa. Brněnský festival se tak zařazuje mezi největší a také nejprestižnější ohňostrojné akce v Evropě i ve světě. To musíte vidět a zažít. Pořadatel, reklamní společnost Snip & Company, propojil festival Starobrno Ignis Brunensis s řadou dalších zábavných programů určených široké veřejnosti. Všechny důležité informace najdete na webu ignisbrunensis.cz. Přijďte za skvělou zábavou a unikátní ohňostrojnou show na brněnském nebi.